Čau. Ryba, zahraj nám tři skladby na akordeon, učí se třetím rokem a skladbičky budou velice krátké a svižné. A potom si něco málo povíme na úvod a pak předám slovo panu Hořelovi, protože to je hlavní persona number one pro dnešní večer tady. Tak Maxičku, můžeš začít. Muzeu a spolu s mojí vedoucí a kolegyní doktorkou Chleborádovou jsme oslovili sběratele keramiky pana Jiřího Hořavu, kterého zde srdečně vítám. Jestli by ve zdejším muzeu nepředstavil svoji unikátní sbírku keramiky granitu. S panem Hořavou jsme se potkali na veletrhu starožitností v minulém roce, kde prezentoval keramiku v Hranicky, tuším, a prodával tam jednu ze svých mnoha publikací. A my jsme se teda vybrali konkrétně keramiku Graniton, protože se nám prostě nejvíc líbí, je nám tak jakoby hodně blízká. Proč zrovna v Teplicích keramika Graniton? Graniton, firma pochází sice z Libereckého kraje, je pravda, že to není regionální keramická fabrika, ale pravda je, že v Teplicích má keramická produkce velkou tradici. Vlastně od roku 1890 až do roku 1938, hlavně v oblasti Trnován, bylo na 30 keramických závodů, kteří produkovali části obdobnou keramiku, jako máme prezentovanou zde, především v těch prostředních vitrínách, secesní keramika s krystalickými nebo stékavými glazurami byla velice podobná zdejší produkci trnovanských porcelánových a keramických závodů. Takže určitá taková jako afinita nebo podobnost tady vlastně s tou trnovanskou produkcí je. Takže jsme si řekli, proč nepředstavit produkci keramiku Graniton, která vlastně je i z jiného regionu, ale zejména pan Hořava tu kolekci má neskutečně obsáhlou. To, co my máme ve sbírkách, tak to je opravdu jakoby zlomek. My máme vždycky akorát jako pár kousků produkce z nějakých keramických závodů a to se prostě nemůže vyrovnat tomu, co mají sběratelé doma. Tomu prostě my nemůžeme nikdy konkurovat. Navíc pan Hořava jenom nezbírá, on opravdu se tomu věnuje s takovým badatelským zaujetím, shromažďuje výrobní katalogy, dá si tu práci a prostě pročítá dobové časopisy a skutečně jde
do podstaty té výrobní produkce. A to si myslím, že je i v té sběratelské branži víceméně unikátní, že opravdu ne každý sběratel k tomu přistupuje tímto způsobem. Navíc ještě ty věci publikuje, a to vlastním nákladem, což je opravdu unikátní. Takže opravdu, pane Hořavo, smekám. Děkuji. Děkuji za předané slovo, vážené dámy, vážení pánové. Jsem velmi rád, že přišla tak hojná návštěva, že zájemců o keramiku je v Teplicích i širokém okolí, vidím tady lidi z Prahy, jejich takové množství. Vidím tady mnoho známých, nemohu je přivítat ani jednotlivě. První věc musím poděkovat kolem této výstavy především paní magistře Bažantové, paní doktorce Chleborádové, za tu nabídku, za tu možnost udělat tady tuto průřezovou výstavu. Zdůrazňuji slovo průřezovou. Graniton totiž není regionální záležitostí, jak řekla paní magistra, ale je to nadregionální, ale bohužel dosud byly publikovány jenom ty nejvzácnější a nejdražší věci, čili keramiky věhlasných návrhářů, jako byli architekti Vlastislav Hofmann, Pavel Janák, Rudolf Štokár, Minka Podhajská, tak tyto záležitosti tak se spojené s tou kubistickou keramikou a se sdružením výtvarníků Artel, ty jsou vesměs publikovány. Ale ostatní bohatá produkce této firmy je víceméně do dneška neznámá. Čili já jsem se pokusil udělat průřez tou jejich produkcí, a to nejenom se zaměřením na ty nejdražší a nejatraktivnější věci, ale ukázat i zajímavosti, ukázat i třeba produkci podřadnou, méně zajímavou, uvidíte až píčovité věci, ale všechno to patří do té produkce. A to bych jenom zdůraznil v té době, kdy vznikla firma Granitona, kdy zanikla, čili 1907-1928. Prakticky všechny firmy tohoto typu bojovaly o přežití ekonomicky, aby neskrachovaly. Týkalo se to i nejslavnějších firm, jako třeba vídeňské dílny Wiener-Werkstätte s nejslavnějšími návrháři ve Vídni té doby, Hofmannem, Povolným, Lefflerem, tak ti byli pořád na hranici krachu. Kdyby je nesponzoroval bankéř Primavera až do roku, myslím, 1925 nebo 1926, tak by zkrachovali už předtím. Sdružení Artel, které zadávalo do výroby firmě Graniton tyhle ty kubistické keramiky, které tu potom uvidíte, to bylo pořád na pokraji existenčního přežití. Oni sice měli v programu, že chtějí dělat umění pro všední den, umění dostupné každému člověku, ale nešlo to. To časem zjistili, že když mají umělecké návrhy, výborné provedení, je to ekonomicky náročné, a aby neprodělali, musí to prodávat skutečně za vyšší ceny. Čili oni se nedostali vůbec k naplnění svého programu. Já si myslím, že tohle by bylo tak v základu o té firmě Graniton, všechno, co bych řekl, abych neměl moc dlouhý projev. Ostatní, kdo bude mít zájem, tak řeknu různé podrobnosti k tomu při komentované prohlídce asi přibližně za půl hodinky, ale nevím teda, jak bude vypadat komentovaná prohlídka s takovou návštěvností. Asi budu se přes vaše hlavy někam ukazovat jenom na ty vitríny, ale snad se něco dozvíte. Čili já bych tedy tímto považoval za základní část, za, řekněme, uzavřenou, a ještě bych tady chtěl uvítat mimořádně vzácnou návštěvu pana profesora Hanse Hagena Hottenrotha s manželkou. Pan profesor Hottenroth je znalec evropské, zejména rakouské keramiky, autor několika vynikajících knih a neváhal i s manželkou, tamhle je Anna, neváhal i s manželkou přijet několik set kilometrů, aby se zúčastnil naší vernisáže. Já bych ho poprosil, jestli může říct k vernisáži nebo k výstavě aspoň pár slov. Bitte Hans Hagen, pár let. Prosím,